Dobrý den, vyrobíme si krásné origami motýlky z papíru, které jsou na ozdobu. Potřebujeme čtvercový papír 10x10 cm a nůžky. Papír přeložíme protějšími vrcholy na půl. Hranu urovnáme a vznikne nám trojúhelník. Ten rozložíme, otočíme o 90 stupňů a uděláme totéž. Rozložíme, pootočíme a protějšími stranami přehneme na půl. Vznikne nám tak obdélník. Ten otevřenou stranou otočíme dolů. Podle rysů z úhlopříček promáčkneme dovnitř nejprve jednu stranu a poté druhou. Vznikne nám trojúhelník. Ten si položíme a podél nejdelší strany přehneme na půl. Tím dostaneme malý trojúhelník. Vrchol, který je naproti pevné straně, zastřihneme do obloučku. To nám bude tvořit krásná kulatá křídla. Rozložíme tak, aby na každé straně byl stejný kus. Polovinu jedné strany ohneme dolů podél středního rysu. To samé uděláme i na druhé straně. Špičku, která nám dole vykukuje, ohneme nahoru tak, aby vykukovala tam. Poté ji přehneme přes hranu na druhou stranu a pořádně umáčkneme. Zatlačíme ji dozadu a máme hotovo.